se v Pugru. A my tady s Ivankou vám představíme našeho společného potomka. Adriáko, ukaž. Adriáko, přijďte. Přijď naše. Jo. A Ivanko, co ty nám to můžeme říct, kolo máme dítě? No, je rozdomiláno. A to si to... No, a ty... Adriánko, udělej kuk. Počas. A za mávy, ahoj. Jo, a udělej. Udělej. No, teď má jedna teď. No, tak mi právě, že udělá jenom Ivanka, ale nevadí. No, a Lukáš tady teda jako...